Ahoj lidi! Goniometrie obsahuje spoustu různých vzorců, které se nám budou hodit obzvlášť u goniometrických výrazů a rovnic. V tomhle videu si je všechny ukážeme. Jdeme na to. Asi nejzákladnější goniometrický vzorec, se kterým se budeme potkávat, je tady tento, a já se na něj často budu odvolávat jako na goniometrickou jedničku. On mi říká, že druhá mocnina sinu plus druhá mocnina kosinu mi dá dohromady jedna. To, proč to tak je, si ukážeme na jednotkové kružnici. Jednotková kružnice má průměr 1. A ať už tady nanesu úhel jakýkoliv, a potom ho označím třeba alfa, nebo v tomhle případě x, tak mi zde vzniká průsečík s tou jednotkovou kružnicí tady. No a když si vynesu souřadnice toho bodu, tak v těch videích o synech a kosinech, jako funkcích, jsme si říkali, že tady tato délka odpovídá kosinu x a tady tato sinu x. Po případě tedy alfa, kdybych ten úhel označil jako alfa. Každopádně, tady ten druhelník je pravou pravouhly. No a platí Pythagorova věta, která mi říká, že odvěsna na druhou plus odvěsna na druhou je přepona na druhou. No fajn, jenže přesně to mi říká tady ten vztah. Přepona je zde ta zelená úsečka, která má délku 1, protože ta tady zároveň plní funkci poloměru. No a ty odvěsny jsou kosinus a sinus, a proto tenhle ten vzorec je vlastně jenom vyjádřením Pythagorovy věty pro sinus a kosinus. Takže to je první vzorec, který nutně potřebujeme znát. Další sada vzorců se týká funkcí tangens a kotangens. My jsme si u pravoúhlých trouhelníků definovali jako poměry u tangencu to byla zrovna protilehlá ku přilehlé a u kotangencu naopak přilehlá ku protilehlé straně. Ale oni se zároveň dají vyjádřit jako podíl sinu a kosinu. Já už jsem to v jednom z těch předešlých videí jen tak mimochodem zmiňoval, ale tady to uvedu znovu, protože pokud je sinus poměr protilehlé strany ku přeponě, a kosinus přilehlé ku přeponě, tak já tenhle ten složený zlomek můžu upravit tak, že se dostanu na podíl protilehlé strany ku přilehlé. No a to je přesně tangens x. U kotangencu bych se na to dostal obdobným způsobem. Takže to máme další pár vzorců. Další část vzorců nejsou ani tak vzorce, spíš popisují vlastnosti goniometrických funkcí jako takových, a to se dá potom u goniometrických výrazů použít, když budu potřebovat nějaké ty výrazy zjednodušit. Třeba tady tyto vztahy mi popisují to, jak jsou mezi sebou posunuty funkce sinus a kosinus. Já kdybych chtěl, tak si sinus můžu převést na kosinus a změním pouze argument. A změna toho argumentu vlastně proběhne tak, že odečtu půl, a to reflektuje to, že tu funkci kosinus potřebuji posunout o půl doprava. Ten spodní zápis mi říká obrácenou skutečnost. A to, že sinus je posunutý o pí půl doprava vůči kosinu. Tyto vztahy mi popisují pouze to, co už jsme probírali u vlastností funkci sinus, kosinus, tangens, kotangens. Víme, že funkce sinus, tangens a kotangens jsou liché a tomu odpovídají tyto zápisy. Takhle si můžu upravovat ty argumenty, pokud je tam náhodou třeba minus x. No a kosinus je funkce suda, takže pro ní platí tento zápis. No a teď už se můžeme dostat k opravdu čistokrevným goniometrickým vzorcům. Tyto vzorce budeme nazývat vzorce pro dvojnásobný argument a popisují mi to, jak vlastně sinus nějakého dvojnásobného argumentu jsem schopný přepsat na syny a kosiny argumentu polovičního. Jeden z těch základních vzorců vypadá takto. Sinus 2x se rovná 2x sinus x krát kosinus x. Kdybych si chtěl ověřit platnost tohle tvrzení, tak OK, dejme tomu, že si za x dosadíme 30 stupňů, protože pro násobky 30 hodnoty těch goniometrických funkcí známe a vyjde mi, že sinus 2 x 30, to je teda 60 stupňů, se rovná 2 x sinus 30 stupňů krát kosinus 30 stupňů. Sinus 60 stupňů to z těch tabulkových hodnot víme, že to je odmocnina ze 3 lomeno 2. No a sinus 30 je 1 polovina a kosinus 30 je odmocnina ze 3 lomeno 2. Dvojka z 1 polovinou se vykrátí a vidíme, že obě dvě strany rovní se sedí a tenhle ten vzorec zdá se funguje správně. Poté máme další klasický vzorec pro dvojnásobný argument a ten je pro kosinus 2x. To se dá rozepsat jako kosinus na druhou x minus sinus na druhou x. A tady bych se zastavil s dvěma praktickýma poznámkama. První, když budete psát rukou, tak si hlavně dávejte bacha na rozdíl mezi dvojkou, která patří k tomu argumentu, takže chcete říct, že to je 2 x, x a mezi dvojkou, kterou píšete jako mocninu na ten kosinus, protože jako snadno se vám může stát, že si napíšete kosinus 2x a teďka co to je? Jo? je to 2x nebo na druhou x? Takže z vlastní zkušenosti na tohle bacha. No, a potom ještě věc, kterou jsem mohl zmínit u té goniometrické jedničky, ale je rozdíl mezi kosinem na druhou x a kosinem x na druhou. Mezi těmito výrazy není rovnost. Tohle to není to samé. Tady mocním na druhou ten úhel samotný. Takže pokud bych měl třeba 30 stupňů, tak kosinus 30 stupňů na druhou by bylo to samé jako kosinus. 900 stupňů. S tím mocněním toho úhlu argumentu té funkce se na můj vkus setkáváme relativně vzácně. Naopak s tímto zápisem se setkáváme celkem často. Kosinus na druhou x je vlastně to samé jako kosinus x krát kosinus x. Je to vlastně součin dvou kosinu x. Může se to zapisovat buď takto, anebo taky jako kosinus x to celé na druhou. Ale myslím si, že nejčastější zápis je tady tento. Vzorce pro dvojnásobný argument už máme. Teďka se můžeme vrhnout na ty pro poloviční argument. Takže vlastně na cestu zpátky. Teďka chci z polovičního argumentu výrazy s tím argumentem dvojnásobným. Tyto vzorce pro sinus x půl a kosinus x půl už opravdu nevypadají tak příjemně, jako ty předešlé vzorce na dvojnásobný argument. Jednak kvůli tomu, že to je nějaká odmocnina, a jednak proto, že tu jsou absolutní hodnoty. Co to znamená? První věc s tou odmocninou. To není se třeba až tak bát, protože já nemusím vůbec řešit, co je v ní za výraz. Tam se totiž nemůže stát, že by pod tou odmocninou bylo záporné číslo. My totiž víme, že pod odmocninou záporné číslo být nemůže, ale protože kosinus x, který tady v obou dvou těch výrazech je, může nabývat hodnoty od minus 1 do plus 1, tak pod tou odmocninou může být minimálně 0. Jo, níž to prostě nejde. Od té jedničky zde totiž nemůžu odečíst nic většího než 1. Takže odmocnina je v pohodě. Horší to bude s těmi absolutními hodnotami. Ukážu to na příkladu 60 a 30 stupňů. Když vemu do tohoto vzorce pro sinus 60 stupňů, tak vemu to čistě mechanicky zatím. Tady mi vznikne 1 minus kosinus 60 stupňů lomeno 2. Na levé straně je de facto 30 stupňů. Fajn. No a teďka kosinus 60, když si vzpomeneme na tabulkové hodnoty, tak to je jedna polovina. Já to odmocně dám trochu vyšší. Takže 1 minus 1 polovina, to celé lomeno dvěma. Tak, 1 bez jedné poloviny, to mi dá jednu polovinu. No a jedna polovina ještě lomeno dvěma, to je ve výsledku jedna čtvrtina. OK. No a odmocnina z jedné čtvrtiny je jedna polovina. No, jenže já nesmím zapomínat na to, že ta levá strana je v absolutní hodnotě. Co to znamená? To znamená, že absolutní hodnota toho synu je jedna polovina. To znamená, že ten sinus může být buď jedna polovina nebo minus jedna polovina. Kdo to ale za mě rozhodne? Rozhodnout to za mě musí jednotková kružnice. Tam, když nanesu 30 stupňů jako úhel, tak vidím, že tady vzniká průsečík a jeho y souřadnice je ten sinus. No a mezi 0 a 180 stupni hodnoty těch sinů jsou kladné. Takže podle toho já poznám, že hodnota toho synu 30 stupňů musí být plus jedna polovina. Ten vzorec totiž díky té odmocníně mi může určit pouze velikost toho čísla. Siny a kosiny můžou být záporné, ale kvůli té odmocníně tady vždycky vyjde číslo kladné a to, jestli ten sinus bude mít kladnou nebo zápornou hodnotu, já už musím ošefovat na té jednotkové kružnici. No a ten druhý případ, jak by to vypadalo, kdyby to bylo minus, to si ukážeme na x 360 stupňů. Takový hodně jednoduchý příklad, ale on to demonstruje dobře. Takže kosinus 360 stupňů lomeno dvěma, bacha, je to celé v absolutní hodnotě, se teda má rovnat odmocníně, a tady máme 1 plus kosinus zase 360 stupňů lomeno dvěma. Na té levé straně je ve výsledku 180 stupňů, že jo? OK. No, kosinus 360 víme, že je jedna. 1 plus 1 jsou dva. No a 2 lomeno 2 je jedna. No a odmocnina z jedné je ve výsledku zase jedna. Takže tohle můžeme pokrátit. No, vychází mi, že absolutní hodnota z kosinu 180 je 1. Tím pádem ten kosinus 180 buď může být plus 1, nebo minus 1. Bez ohledu na to, že my známe tu hodnotu kosinu 180 stupňů, tak dejme tomu, že bych to nevěděl přesně, jo? tak jak poznáme, jestli to je plus nebo minus 1? No těch 180 stupňů se nachází tady v tomhle intervalu, kdy kosinus je záporný, protože kosinus se že odečítá na xové ose, tím pádem tady ty průsečíky s tou jednotkovou kružnicí mají záporné xové souřadnice a ty kosiny jsou záporné. Takže podle toho já poznám, že tady ten kosinus je ve výsledku minus jedna. Tím chci pouze říct, že pokud používám tyhle ty vztahy, tak si musíte dávat bacha na znamenko těch sinů a kosinů. Poté existují ještě součtové vzorce, které jsou no, dost komplikované, takže se na ně podíváme v dalším videu. A určitě by se dala najít ještě pěkná řadka vzorců třeba na tangenci, kotangenci, se kterými se ale nesetkáváme vůbec tak často, takže myslím si, že to, co potřebujeme znát určitě, jsou ty vzorce pro dvojnásobný argument, potom vědět, jak je definován tangens, kotangens, znát tady tu goniometrickou jedničku, No a ty vzorce pro poloviční argument už jsou na bonus. Díky za sledování vydáš sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ goniometrické funkce procvičit ještě lépe, tak to mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. V ní se budeme věnovat určování úhlu a stran v trojúhelnících, práci s goniometrickými rovnicemi a výrazy, a taky zakreslování funkcí sinus, kosinus, tangens a kotangens. Takže vše, co potřebuješ na písemku, pololetku i maturitu. Měj se.